Krásný dobrý den, milí diváci. Mám opět tu velkou čest vás přivítat u dalšího online rozhovoru a dnes s nikým jiným než s paní Zdeňkou Blechovou. Dobrý den, vítejte. Dobrý den, taky jsem moc ráda, že zase po delší době se můžeme vidět a slyšet a že si můžeme popovídat, ale vůbec nevím o čem. Protože když jsem věděla, že dneska máme nahrávání, tak jsem ještě byla dopoledne v lese a tak jsem se tak přemýšlela, říkala jsem si, o čem si vlastně budeme povídat, protože jsem si říkala vlastně, když všechno bylo řečeno, všichni všechno víme, těch informací už je tolik, jenom se to naučit žít. A když už se člověk naučí vlastně ty informace žít, tak vlastně už ani nepotřebuje, už si stačí v tom lese sám se sebou. Mě tam dneska bylo tak dobře, já jsem se tam lehla na lavičku a tak jsem se tam chvilinku zřímla, zase jsem šla dál, včera jsem si zděla na kole. A já jsem ráda, že teď vlastně můžu víc a víc už se věnovat sama sobě. Samozřejmě, když jsme mladí, tak máme nějaké povinnosti. Máme povinnosti třeba postarat se o ty děti, vydělat peníze, že jo? Máme nějaké cíle a tak dále. A já bych řekla, když jsme mladí, tak si ani neuvědomujeme, jak ten život je velice krátký a jak se zabýváme malichernostmi. Ale na druhou stranu potom, když už člověk dospěl do nějakého z toho stádia, tak si řekne, Ježíš, toto tak uteklo. To je prostě jako, když prostě mávne někdo proutkem. A vlastně já si říkám, jak dlouho tady ještě budu, že jo? A díky tady té moudrosti víc a víc člověk je šťastnější, protože najednou se mu tady líbí. Dokud se mu zdá vlastně v tom mládí, že má spoustu povinností, že něco musí a tak dále, tak protože nezná vlastně ještě ty zákonitosti, jak fungují a učí se je, tak samozřejmě se občas trápí, protože třeba, dejme tomu, dneska mě řekla taky jedna paní, že je nešťastná, že ten manžel si doma vůbec nevšímá a že ona si tam připadá jako služka, že jenom vaří, uklízí a tak dále. No a já jsem říkala, a v čem je rozdíl, jaký byl dřív, jak je teď? Tak přemýšlela o tom a říkala, no, když jsme bydleli v tom bytě, tak tam si mě ještě víc všímal. A teď, co máme ten domek, tak vlastně si mě méně všímá. A to je přesně ono. My všechny ženy máme sen najít si toho prince, který se bude o nás starat, který nám postaví ten domeček. A on ten princ potom v tom domečku si zaleže do garáže a je mu tam dobře a nic nepotřebuje. A my najednou si říkáme, že se tady mám tak sama dělat to domečku, že jo. A najednou se jenom starám o ten domeček, který je veliký, mám pořád hodně práce, musím vařit a tak dále. A já povídám, no a kdyby si byla sama s tím dítětem, taky by si vařila. No to je jasný, že bych musela vařit. Já si říkám, no vidíš, takže by se vlastně vůbec nic nezměnilo. Tak to pojmi tak, že vlastně svým způsobem vaříš pro sebe a že to děláš ráda. Že tam neděláš služku, že třeba dneska chceš uvařit, tak uvaříš a třeba dneska třeba nebudeš ti dělat večeři, tak uděj třeba chleba s máslem a s rajčatama, taky si pochutnáte. Ale my, protože najednou nedostáváme podněty z okolí, který nám chybí k tomu, abychom měli chuť něco dělat, tak se zbytečně vlastně trápíme malichernostmi, že ten druhý třeba nám neřekne, že nás má rád, že nás nepohladí a tak dále. Ale ono vždycky v tom vztahu je stejný vývoj, to znamená vždycky v tom vztahu časem samozřejmě tam budu sama za sebe a ten partner tam taky bude sám za sebe. Takže my se musíme naučit vlastně i tohleto chápat, že i to je romantika. A čím víc najdeme romantický vztah sami k sobě, tak tím více můžeme nacházet romantiku všude ve svém okolí. Takže to neznamená, že ten partner nás nemá rád, ale on si prostě zaleze do své jeskyně, ve které je mu dobře. Já jsem říkala, já taky, když jsem byla na mateřský, tak jsem třeba se trápila tím, že třeba
jako nemám žádný přátele, že tady jenom se starám o to dítě a tak dále. Ale dneska já bych si to víc užívala, protože já jsem si to teda užívala i tak, ale na druhou stranu jsem se trápila tím, že mě nikdo nemá rád. Dneska, když už se mám ráda, tak je mi tak fajn, protože třeba ráno tady, já si vyjdu třeba ještě v pyžamu, tady prostě třeba si prostě natrhat nějaký prostě bylinky na čaj a tak dále. Je mi to jedno, jestli mi někdo uvidí tak nebo tak. Když chci, tak prostě jdu na kolo nebo pracuju a tak dále. A je to úplně jiný náboj, protože já to všechno dělám pro sebe a protože to chci dělat. Ale dřív, když jsem měla takový pocit, že všechno dělám pro druhý a že za to nic nedostávám, tak mě to nebavilo a vysilovalo. Takže tím chci jenom říct, všechny ženy, které mají vedle sebe partnera, ať se učí se mít rády. Třeba tím, že každý den pro sebe něco udělají. Já každý ráno se cvičím, že si tady cvičím, to se na to těším, pak si jdu třeba zaplavat nebo si jdu do lesa a začínám v 11 hodin pracovat. A pak je mi to jedno, jestli pracuji do 12 do noci nebo tak, ale prostě já potřebuju každý den sobě něco dát. A když dám sobě, tak mám z čeho dávat ostatním. To znamená i v té rodině, když třeba si najdete den prostě pro sebe nebo třeba hodinu pro sebe, to už je jedno, nebo se zavřete třeba do vany a tam si uděláte romantiku sami pro sebe, tak budete mít z čeho dávat druhým. Ale ty ženy kolikrát říkám, to já si nemůžu dovolit, jako mě pořád někdo obtěžuje, mě někdo nerespektuje. Taky to znám, taky mě někdo nerespektoval, ale bylo to v době, kdy jsem nerespektovala sama sebe. To znamená, já jsem třeba řekla tak, a teď tady hodinu chci být sama, já si jdu meditovat a nechci být rušená. No a přesto přišli za mnou, že potřebují tamhle to, tohleto a já šla. Pak jsem byla vždycky na sebe naštvaná. Já jsem říkala, když si přece řekla, že tady budeš prostě teďka sama pro sebe a oni tě pořád otravují. No jo, ale oni mě učili, abych vlastně dostála svýmu slovu, nebo abych udělala to, co chci. To znamená, když jsi chtěla teďka meditovat, tak proč si to nedopřeš? Proč zase dáš přednost ním? A takhle my si ani neuvědomujeme, že když nemáme respekt sami k sobě, tak ho nemůžou mít druzí k nám. Vlastně my se nerespektujeme, my něco řekneme a něco jiného konáme. Ale jak jsem se naučila tomu respektu k sobě, tak když jsem řekla, že teď hodinu nebudu, tak oni to všichni respektovali. A i kdyby někdo přišel, tak oni řekli, ne, mami teďka prostě nemá čas třeba, nebo bude za hodinu a tak dále. Takže všechno jde. A já třeba jsem, vidíte, ani nevěděla dneska, o čem budeme povídat, ale tak to tak hezky plyne. A já jsem si tady připravila nějaké knížky, třeba tady tu knížku, jak přežít v partnerském vztahu, takhle, tak vlastně tu jsem napsala ze svých počátečních vlastně takových různých situací s Vláďou, když jsme se učili spolu žít, třeba dávat na jeho své emoce, či nikoli a tak dále. A jsou tam samozřejmě příběhy z našeho života. A já jsem moc ráda, že jsem to všechno zapsala, protože my se všichni učíme úplně stejně. A kolikrát, fakt když se nad tím dneska zamyslím, tak se to musím smát, na čem jsem třeba lpěla, na čem jsem trvala, co jsem myslela, že by měla být samozřejmost. Dneska se na to dívám jinak. Dneska mi třeba volala jedna taky známá, říká, když já jsem úplně sama, prostě, když ten můj partner prostě ani za mnou nepřijde, je mu to úplně jedno, že teďka mám zánět spojivek a tak. A co mám dělat, když já ho vidím černě? Já se říká, vidíš, ty říkáš, že ho vidíš černě, ale zase na druhou stranu, když něco potřebuješ, tak ti je dobrý, víc, že ti ty věci opatří nebo přinese. Tak si to musíš udělat pořádek, jestli teda s ním chceš být nebo ne, a ne jenom využívat pro své služby. No jo, a kdo by mi došel do té lékárny pro ty léky? Já jsem říkala, no zašla by si tam sama.
Já jsem mívala dřív hodně emocí právě díky tomu, že jsem si chtěla nechat sloužit. A my si ani neuvědomujeme, že všechny ženy chceme být tou královnou na trůně a chceme, aby nám ti ostatní sloužili. A když oni se nechovají podle našich představ, tak my strádáme. Ale teprve, když si uvědomíme, že ti druzí se nemusí chovat podle našich představ, ale já můžu mít představu o svém životě, tak ten život je daleko jednodušší. Ale jako když pochopíme, že třeba jsme tady sami za sebe a že máme být samostatní, tak vlastně tím roste naše síla. Ale jakmile si necháme sloužit, tak slábneme. Já jsem teďka byla na životopisném filmu Amy Winehouse, nebo tak nějak se Winehouse, nebo tak se vyslovuje, já vždycky neumím přesně, jak se vyslovuje, ale tam jsem si uvědomila, že ona vlastně umřela v 27 letech, že oni tam teda psali závěr, že delší dobu abstinovala, pak teda na otravu alkoholem, ale já si myslím, že ty drogy brala i předtím. Ale ona vlastně byla vychovávána, dá se říct, jakoby v peřince. Všichni se okolo ní točili, byla hodně závislá na babičce. A když jí potom tady ty opory odešly ze života, tak ona vlastně najednou byla slabá a potřebovala se zase na někoho připoutat. A proto jí přišel do života osudový partner. Ona se do ní zamilovala a vlastně si myslela, že musí on taky všechno dělat podle jejich představ a snažila se žít pro něj. A samozřejmě při něm zpívala písničky, které složila, když byla úplně na dně. A díky tomu ty písničky se staly nesmrtelnými. Protože ta největší díla vznikají z naší vnitřní bolesti. Já jsem vlastně potkala osudového partnera, na základě toho vznikla moje kniha Osudový partner, která pomohla hodně ženám a vlastně dá se říct, že jsem byla takovým tím průkopníkem toho, kdy jsem začala říkat, že existuje osudový a duchovní partner. A dokonce v knize tady té trilogii, tak jedna ta kniha se jmenuje Osudový nebo duchovní partner. Sex nebo peníze. A tak vlastně tenkrát taky mě ten osudový partner učil vlastně samostatnosti. Já jsem zaplať pánbu tu samostatnost pochopila a on mohl odejít a vlastně umrznul na drogy v lese, takže dneska už tady mezi námi není. Ale on ze mě vykřesal tu dospělou ženskou, která se dneska nebojí. A já jsem za to do dneška mu vděčná. Ta Amy právě, když potkala toho osudového partnera, tak on taky bral drogy. Ona s ním začala brát ty drogy, že? Protože chtěla s ním být na jedné, dá se říct, rovině. I mě osudový partner jakoby nutil drogy a já jsem věděla, že nesmím. Že kdybych si vzala i tu trávu nebo něco, že sejdu ze své cesty. A ta Amy prostě potřebovala někoho, byla slabá, tak prostě radši se chytla toho, co on, aby s ním mohla být. Ale vlastně říkám, ty propady pomohly k tomu, že se stala nesmrtelnou, dosáhla svého, že vlastně získala 5 cen Grammy a pak odešla. Ale byl to osudový vztah zase s tím partnerem. Já jsem se ještě dívala na jejich numerologii, takže opravdu nic není náhoda. A on vlastně tady v tom vztahu byl v mé pozici, takže on vlastně, když byl zavřený, tak pochopil, že nemůže v tom vztahu dál setrvat, protože by je to zničilo oba. Já jsem zase věděla, že nemůže setrvat tady v tom vztahu, protože by mě to zničilo, protože jsem tenkrát onemocněla. A proto jsem se zachránila. Proto i ten její partner se zachránil, dneska ještě má nějakou rodinu, ale ona vlastně odešla.
třeba ona mu taky zahrála tu osudovou partnerku, aby on pochopil. Ale zase na druhou stranu, když budete pozorovat nějakou situaci a tu situaci bude pozorovat 10 lidí, tak každé z té situace pochopí něco jiného. Každý na té situaci uvidí něco jiného. Každý tam najde jiný problém, každý tam najde jiné rozluštění pro sebe. Protože vlastně všichni jsme součástí všeho, všichni se učíme úplně stejně a každý samozřejmě máme akorát trošičku nepatrně jiné učení. Takže říkám, tohleto bylo docela zajímavé a já bych řekla, že my ženy, když se máme naučit se mít rády, tak musíme dát něco sami sobě. A já vždycky těm ženám doporučuji, aby chodili na kosmetiku, aby chodili třeba na masáže, když jim chybí dotyky. Protože pokud hledáme ty dotyky od toho partnera a nenacházíme je, tak jsme samozřejmě smutné a nebaví nás život a pořád chceme od někoho to pohlazení. Ale už před lety mě vesmír poslal poselství, když jsem hledala lásku. Tu lásku, kterou hledáš, nikde tady na zemi nenajdeš, ale najdeš lásku úplně jinou ve všem okolo sebe. A když jsem se poznávala, tak jsem zjistila, že jsem opravdu součástí všeho, že všechno je ve mně, že vlastně já si projektuju ten okolní svět, že vlastně tak, jak se cítím já, tak se cítí mé okolí, tak to okolí mi vrací mé emoce a mé pocity. A proto, jako pokud tady chceme hezky žít, tak se musíme naučit právě zpracovat sami sebe. Já jsem napsala knihu, jak žít v Matrixu a jak ven z Matrixu. A teď jsem právě dopsala třetí knihu Svoboda Matrixu. Je zajímavé, že jsem nejdříve napsala knihu Jak ven z Matrixu a pak teprve knihu Jak žít v Matrixu. Protože když jsem byla mladá a měla jsem se tady učit, že různý těmi zkouškami prostě jiný přístup životu, tak mě to nebavilo a pořád prostě mé představy se nenaplňovaly a já jsem byla zklamaná. Díky tomu zklamání jsem tady ani nechtěla být a nebavilo mě to tady. Protože vaše představy vám vlastně tvoří vaše zklamání. Proto když nebudete od nikoho nic očekávat, nebude zklamání a vám se tady bude hezky žít. Zase na různých příbězích tam vysvětluju, právě jak se máme tady naučit žít, aby nám tady prostě bylo hezky. Protože svým způsobem ten vesmír nás tady učí. Já teď jsem tak měla poradnu s jednou paní a ta paní jako mají na operaci ženských orgánů a ona si udělala modlu z toho doktora, že ten doktor vlastně taková kapacita o mě bude operovat. Všichni se diví, že zrovna tenhle ten člověk se mě ujal a ona o něm pořád básnila. A já jí řekla, ale uvědomte si, že on není ten Bůh. On je jenom zprostředkovatelem jeho vůle. To znamená, ta situace vás učí si věřit. A pokud zase budete věřit tady někomu na zemi, že se o vás postará, že tenhle ten člověk vlastně vám může dát to zdraví, tak třeba se ta operace nemusí tak povést. Třeba tam zase bude nějaký zádrhel, protože ona na té operaci u toho doktora už byla jednou a právě on jí řekl, že tam ještě něco zůstalo, že se musí operovat ještě jednou. Já jsem říkala, ano, musí, protože vy jste porušila vlastně tu víru k sobě. A vlastně, jak vidíte, když jsme se tady povídali, tak vlastně ta nemoc přišla, protože jste tady nenacházela radost na tom světě a vy právě přes ten smutek, který teďka přichází, se máte dostat k radosti. A proto kolikrát ten smutek léčí naší duši. A vy, když budete hledat pomoc v někom, že to za vás udělá nebo že vám pomůže, tak asi hledáte marně. A teprve, když budete sami se sebou,
tak vlastně budete si uvědomat, co třeba máte změnit, protože vaše nitro vám vždycky napoví, vy se najednou uzdravíte a bude vám fajn. Takže já jsem třeba napsala knihu Srdce stoupá vzhůru, když ty ženy mi říkají třeba, jak se mám mít ráda, jak to mám udělat? Tím, že dám přednost sama sobě. Takže tady v té knize nahoře jsou takové různé informace a já se teď napojím na ženy, které se na nás teďka dívají, co třeba by teď měly pro sebe udělat. Jo, já si řeknu vždycky každý den, co pro sebe dnes udělám. Jo, čím si udělám radost, takže zkusíme. Dnes budu naslouchat svému tělu a vyhovím mu, děvčata. Vidíte? Takže to, o čem se tady povídáme, tak jsem tady otevřela. Takže vždycky nahoře, vidíte, jsou informace. Vy se podíváte doprava nebo doleva a vlastně to, co tam je, tak si prostě dopřejete. Jedna paní mi řekla, no mě tam třeba vyšlo, že mám jít do kina, no tak já jsem si pustila hezký film v televizi, některá zase, že mám jít na kosmetiku, no tak já jsem si udělala takovou romantiku ve vaně třeba. Jo, prostě vy to můžete nahradit jakkoliv, ale důležité je, že vy dáte každý den něco sami sobě. Jakmile dáte něco sami sobě, máte z čeho dávat tomu okolí. A uvidíte, jak se všechno uzdraví okolo vás. Nejen, že vaše tělo bude v pohodě a bude se cítit dobře, ale vaše mysl bude klidnější. A na druhou stranu i vaše okolí vám to dá znát, že vlastně se budete divit, že oni se změnili. Řekněte si, jak je to možné, že jsou ke mně uctivější, že se ke mně chovají líp, že třeba si líp rozumíme. Vždyť já jsem o to usilovala celou dobu a to nešlo. Když jsme se pořád hádali, pořád prostě mě tady jako by třeba odmítal nebo cokoliv. Protože vy jste obrátili pozornost od druhého k sobě. Vy jste začali rozumět sami sobě. Vy jste si porozuměli v tom, co teď právě potřebuju. A díky tomu, že vy jste v klidu a porozuměli jste si, tak vám porozumí okolí. Čím budete vstřícnější k sobě, tím vstřícnější okolí bude k vám. Čím více lásky dáte k sobě, tím více lásky budete dostávat v okolí v jakékoliv podobě. Čím více dotyků si dopřejete, třeba masáží a tak dále, tak najednou více hlazení bude přicházet z okolí. Prostě všechno jsme my a všechno, po čem toužíme od druhých, musíme vlastně se o to přičinit sami. Proto ta královna, když má být královnou svého života, tak musí královat svému životu, ne z toho trůnu, ale prostě z toho života. A potom, když si uvědomíte, že vlastně nikdo vám nepatří, ani vy nikomu nepatříte, tak budete vděční za všechno, co k vám z okolí přichází. Vy si nejen uvědomíte tolik pozornosti, že dostáváte z okolí, tolik lásky. A dokud chcete jenom královat a rozkazovat, tak vám tohleto v životě nedojde. Naopak, budete chtít ještě více a pořád se vám bude zdát, že je toho málo. Protože tu lásku, kterou hledáte, tu v okolí nenajdete. I kdyby vám ten druhý 100krát za den říkal, že vás má rád a snášel vám první poslední, tak stejně se budete cítit špatně, když ten pocit lásky nebudete mít v sobě. A ten pocit lásky v sobě musíte budovat v sobě. Ne z okolí, že si někoho najdu. Jo? Mě třeba před časem taky vyčetla dcera, že jsem střídala chlapy. Já si říkala, jo, máš pravdu, jsem říkala. Hledala jsem lásku, byla jsem blbá, hledala jsem lásku. Ale pocit viny si za to neponesu. Já jsem ráda, že jsem samozřejmě zkusila různý cesty, které vedou k cíli do toho srdce. A dneska teprve se mi tady hezky žije, teď jsem tady vděčná za všechno. Tahle ta knížka je z trilogie Já plus ty. První se jmenuje právě Osudový nebo duchovní partner.
Tahle ta se jmenuje Kdy už přijde partner a třetí je Ztráta a ne jak se znovu sejít. Tady s tou knihou se dá odpovídat na různé otázky. To znamená, třeba si řeknete, co mě učí partner, co mě učí tato situace, co mě učí třeba dcera a tak dále. Vy si otevřete tu knihu a zjistíte vlastně, co je váš problém. Tak já teď zkusím pro všechny ženy, které se teď na nás dívají, položit otázku, co mě učí právě partner. Takže vždycky nalevo je minulost a napravo je, kam mě ten partner má dovést. Takže své problémy vidím v původu situací. Až jsem naštvaná, že ke mně přicházejí, protože se bojím střetů a nechci se jim stavět čelem. Nemám vnitřní sílu a nevím, kde ji hledat. Tohle je minulost. A tady tu minulost, protože čas neexistuje, třeba opakujete věky. Spoustu životů. Ale teprve, když třeba chcete vedle toho partnera pochopit, co dělám špatně, tak třeba začnete měnit ten postoj a najednou zjistíte, že vám je fajn. Takže ten partner přišel proto, abyste vedle něho změnili tady ten naučený kód a začali žít to, co je napravo, tam jdete. A pokud už to vedle něj žijete, tak vám je dobře. Ale pokud vedle něj žijete to, co je nalevo, tak třeba pořád přichází ty nedorozumění a pořád nové a nové situace. Abyste díky nim pochopili, co se mě pořád opakuje. Takže jsem stále více přesvědčena o tom, že vše má svůj původ ve mně a já vím, jak s tím zacházet. Už se nebráním střetům, a vím, jak se postavit čelem k situacím, které jsem zvyklá obcházet. Už mám svoji vnitřní sílu, už vím, kde ji hledat. Tak vidíte, kolikrát v té rodině, kdy mlčíme nebo se snažíme nějakým způsobem to zaonačit, a třeba to není ten správný postoj. Třeba ten správný postoj je v tom nastavit si řád. A potom samozřejmě tady to, co je napravo, kam jdete, tak si můžete říkat třikrát za sebou po dobu 3 měsíců bez přerušení a ono vám to mění vlastně vaše myšlení, protože vy vlastně jdete do jiného kódu chování. Najednou třeba se začnete uvědomit díky tomu, že se na to díváte jinak, že jednáte jinak, že to posuzujete jinak a najednou se může ten vztah lepšit. Ale pokud pořád trvám na tom, že to je tvoje chyba a ty mě štveš a tohle to mi nedáváš, tak samozřejmě se nic změnit nemůže, protože tam pořád ta královna. A když ta královna převezme svoji vládu nad svým životem a uvědomí si, že musí všechno sama, už to má jinou sílu. I já se pořád musím samozřejmě učit, protože každý si myslí, že tady všecko se mi někdo postará, ne. Zahradu, tuhle někdo říkal, hele, oni mají i zahradnici. A někdo říkal, prý ne, to je paní Blechová. I zahrádku si dělám sama, že jo. Když se něco rozbije v lázních, tak jako, kdo myslíte, že to řeší? No tak jako řeším to zase já, prostě scháním chrániče, scháním motory, scháním teďka zrovna třeba barevné světlo prostě do výřivky. Prostě všechno. Když třeba teďka si něco třeba, tady jsme dávali magnetky nový třeba s našima lázněma tady do oběhu, tak jsem zase ty návrhy všechny musela udělat. Prostě od A až do Z. A dřív já bych tohleto nechtěla přijmout do svého života. Já bych vždycky chtěla, aby to za mě někdo udělal a já jenom řekla, ano, udělal si to hezky, nebo takhle to je, ano. Já dneska vím, že musím úplně všechno. Je to zvláštní, čím je člověk starší, tak si uvědomuje, že má víc síly.
ke svýmu životu a řešit svůj život. Jako jo. A to mě zbyde ještě čas na sportování a na všechno. Úplně se ten život změní, ale díky tomu, že už se nevymlouvám a nezlobím se na někoho, emoce totiž nás vysávají. Naopak práce nám přináší radost a sílu. Takže já třeba opravdu každý den od rána večera třeba do 12 pracuji a mi fajn jako. Prostě a čím víc jakoby, totiž jakoby tvoříte, tak z toho máte radost a nemáte čas na ty emoce, abyste se zabývali tím, kdo vám nevyšel vstříc, kdo vám ublížil, kdo vám řekl něco špatně. Na to není čas totiž. A zase ty ostatní, když si ji nevšímáte, to jsou taky spokojený, jo? A nejenom si všichni rozumíte. Proto třeba všichni se diví, že ke mně chodí třeba bývalí partneři a všichni jsme tady jedna rodina, je nám prostě fajn, jako jo. Prostě je to fajn, ale zase na druhou stranu je fajn, třeba když tady, teď jsem měla kurz a ráno vždycky s děvčatama po snídani tady ještě sedím a dáváme si kávu, povídáme si, tak Vládě třeba přišla za námi do čajovny a sedl si tam dál do toho křesla. A dřív by mi to bylo blbý, bych řekla, pojď mezi nás, neseď tam. Teď ne. Teď prostě jsem si řekla, se tam sedět, tak ať tam sedí. Ale já už nikoho nediriguju, kde má sedět, co má dělat, prostě ne. Já prostě víc a víc si uvědomuji právě tu svobodu počínání každého člověka. Ať si každý prostě dělá, co chce a tím si lépe rozumíme. Takže to je tak ještě. A ještě se chci podělit o tom, že teď jsem vlastně byla na životopisném filmu od Petra Jandy z Olympiku, jmenuje se to Jumbo. Já mám ráda životopisné filmy, protože jako bych řekla, že každý člověk, když vlastně tvoří, tak vlastně chce po sobě něco zanechat. A on tady po sobě zanechal vlastně takovou vzpomínku na všechny ta léta té jeho tvorby. A on tam vlastně popisuje v roce 68, jak koncertovali v Paříži. A zrovna v té době samozřejmě sem k nám přijeli sovětská vojska a on tenkrát právě se setkal s tím, že za ním přišel nějaký Francouz a říkal, hele, u vás je okupace teďka v Čechách. Říkal, ne, nic takového. A pak zjistil, že ano. A asi 2 roky, nebo já nevím, teďka přesně, abych neřekla, jestli rok nebo dva, tak tam té Paříži pobyli a právě měl takový dobrý pocit z toho, že tam ti lidé mu byli nápomocní. Takže teďka, vlastně, když zase byl přísun Ukrajinců vlastně sem, tak on má penzion a dal ten svůj penzion ve prospěch Ukrajincům. A já jsem si přesně uvědomila, ano, takhle fungují skutky. Jednou pomůžeš ty mě, po druhý pomůžu já tobě. Je jedno, jestli tady v tom životě nebo v příštím životě. To znamená, že všechno se musí vrátit. Každá služba, všechny peníze, všechna péče. Ale pořád jsou to závazky. To znamená, že vy vlastně vstupujete vždycky do toho dalšího života s nějakými dluhy, když si necháte od někoho sloužit, nebo když jste málo samostatní. Teprve, když jste samostatní, máte ten život jednodušší, nemusíte nikomu nic vracet z úroky, protože vždycky ta banka vám taky nepůjčí na dluh, ona vám k tomu připočte úroky. A všechno vlastně, kde si necháte od někoho sloužit, nebo kde někoho využíváte ve svůj prospěch, tak mu to zase budete muset z úroky vrátit. A já třeba popisuju tady v knize Minulé životy, je na všechny mé knihy, teďka si můžete zakoupit v e-shopu obchod.zdenkablechová.cz a je to buď teda, říkám, některé knihy jsou vyprodané, takže některé jsou v MP3, teda jakoby ke stažení a jiné jsou takhle. CDčka, některé jsou vyprodané, takže jsou v MP3, ale tady té knize Minulé životy popisuju právě, jak se mě zjevilo mnoho minulých životů z minulosti v současnosti. A právě
když navázala tu Paříž, tak já tam mám taky příběh vlastně z té Paříže, kdy vlastně já jsem celý život říkala, že Francii vůbec nemusím. Já nevěděla, proč jako ty Francii mám takovou averzi. Všichni říkali, jak Paříž je krásná a tak dále. Já si říkala, ne, já bych tam nechtěla žít ani za nic. Ale už tady z vás mluví minulý životy, protože vy ani nevíte vlastně proč, ale máte v sobě něco, co jste zažili, nějaký pocit, a proto vlastně svým způsobem pořád ten pocit jde s vámi. A já, když jsem v těch 19 letech byla na jednom takovém poznávacím zájezdu v Paříži, tak jsem také šla po tom bulváru a najednou přišel nějaký Francouz a zval mě na pokoj. A já jsem byla tak naštvaná, já se říkala, co si vůbec myslí, jako kdyby byla nějaká lehká, nebo co, že takhle prostě mě osloví. Ale on přišel zase ten štanga, za to tady právě ty různý příběhy právě popisuju v té knize, z těch minulých životů, kdy v tom 17. století jsem žila ve Francii, měla jsem tam 7 dětí a těch 7 dětí mi tam umíralo hlady. A já, abych je uživila, tak jsem tam dělala i prostituci. A proto zase přišel ten štanga z těch minulých životů a zase znova, jestli s ním půjdu na ten pokoj, že? A kdybych zase šla, tak zase navážu na to nic z těch minulých životů. Ale tím, že prostě jsem si uvědomila jenom, že ne, tak vlastně tím končí ten minulý život. A zase. Nic není náhoda. To znamená, že i to, že mě tam umírali ty děti, bylo následkem mých činů zase z jiného minulého života předtím. Takže my nemůžeme vůbec nic soudit ani nikoho, kdo kam se narodí, jak se s kým zachází, co kdo dělá, protože každý si vlastně tvoří svůj osud sám dle svých skutků z minulosti. A já, když jsem jednou tady seděla na náměstí, teda seděla v kostele svatého Bartolomě na náměstí tady v Plzni, tak jsem si tak říkala, kolik asi generací prošlo tady tím kostelem. A teď najednou vidím takový přízrak ženy, která jde jakoby k oltáři, tam něco dělá. A tenkrát to pro mě bylo takový ještě nevysvětlitelný, ale já jsem si tam stopla tý Panence Marii. A já jsem tam si na 2 hodiny plakala a plakala. A pak mi přišla informace, že už jsem tenkrát dělala ten channeling, že vlastně v tom kostele jsem obětovávala malé děti Bohu. Možná, že to bylo zase těch 7 dětí, který vlastně jsem obětovávala tomu Bohu, abych se dostala tomu Bohu blíž. Protože my v každém životě zkoušíme různé cesty, abychom se tomu Bohu dostali blíž a zkoušíme trát na pravá. Abychom časem došli, že jediná víra je v našem srdci. Že přes to srdce jsme spojeni s vesmírem. Že přes to srdce jsme navigováni s tím vesmírem. A vlastně tenkrát jsem si myslela, že dělám dobré činy, že? A tak dále. A neznala jsem ještě hodnotu lidského života, a proto, abych poznala hodnotu, tak mě to musí bolet. A proto v tom 17. století potom, tohle to bylo někdy v tom 14. století a tohle to nejen bylo v 17. století, vidíte, ono si to na vás počká, tak vlastně tam zase ty děti mi umíraly hlady a tam vás to sakra bolí, když jste matkou. A tam teprve dostanete ten správný vztah dětem a tam byste už nezabili. A proto nemůžeme ani soudit někdy ty maminky v této době, že třeba někdy dělají takové různé činy, které třeba někteří soudí, protože každý si neseme za své činy vlastně zase nějaké ty následky a podle toho se nám zase to učení objevuje v tom dobrém nebo ve špatném. Tenkrát mě přišla informace, že tam jsem si hodně poničila svoji karmu, tak jsem ji musela zase prostě napravovat. Špatně jsem pochopila své učení. Víte, my všichni vlastně si myslíme, že jsme tady proto, abychom zachraňovali druhý. A v té konečné fázi zjistíte, a to je to prozření duše,
že jste tady proto, abyste zachránili sebe. Já jsem vlastně na začátku své cesty, kdy jsem začala dělat práci pro lidi, tak jsem si myslela, že jsem tady pro všechny a že já tady prostě mám zachránit ten svět a já jsem tam vyvolená. To si myslíme všichni. Všichni jsme vyvolení, že jsme vůbec se mohli vstoupit, protože to je taky dar ten život, že jsme se mohli přijít a vůbec se tady zdokonalovat sami v sobě. Takže na začátku své cesty si myslíte, že jste tady pro druhý, abyste je zachraňovali. Takže kašlete na sebe a snažíte se zachraňovat svět. V druhé fázi se učíte mít rádi. Začínáte si uvědomovat, že ta cesta od druhých, protože vás občas zklamou a občas to není ono, že je to plný bolestí, vede k sobě. A pak teprve, když už jako se máte rádi nebo se učíte cítit a ctít své srdce a pocity, tak vás ten vesmír prostě kopne do reality. Tak, dobře, teď se máš ráda, tak se koukej ještě na o sebe postarat. A tam si pěkně stoupně na tu zem oběma nohama a uč se zacházet s realitou. Ne, že se o tebe někdo postará. Proto jsi začala zachraňovat druhý, protože ve skutečnosti jsi chtěla zachránit seba. Sama sebe, takže starej se o sebe. A já jsem se vědomá týka, tak jedna paní mi zve na nějaký festival do Varů. Zrovna dneska mi nahrála zprávu, že žádala o dotace prostě u Agrofertu, nebo tak nějak Agrofert, ne, já vůbec nesleduju zprávy, nic a to. A že tam byla taková andělská bytost, tom telefonu, že jí slíbila a nakonec ta andělská bytost prostě ani se jí nevozvala, pak zase někde někam ještě psala, taky, že se jí nevozvali. To je ještě velká naivita, jo, prostě ona si myslí, že zachraňuje ten svět. Tím, že udělá festival, kde se bude tančit, kde ty lidi prostě, že se budou cítit dobře, tak na to chce dotace. Ale zase ten, kdo je tam v té vládě, tak prostě ty dotace na to nedá, protože no, budíš, ono se tam zachází s penězma různě, ale na druhou stranu, já když jsem dělala na začátku své cesty taky různé festivaly, kdy jsem si zvala prostě 40 různých prostě léčitelů na ty akce a dělala jsem program a tak dále, tak jsem chtěla, aby mě taky pomáhali třeba prodávat vstupenky, aby se podíleli na tom, že jim dám slevu. Prostě nechtěla jsem tam být sama. A nakonec jsem v tom stejně byla sama a zlobila jsem se, proč mi s tím nechtějí pomoct. Teď já přece tady zachraňuju svět, teď já tady přece dělám všechno pro druhý. A vlastně dneska, já si tady dělám 3x do roka akce na Čevně, kdy vlastně je to vždycky na jaře vítání jara, teďka to budou v říjnu dožínky a v lednu novoroční věštění. A najednou už si nikoho nezvu, jenom tak, jak to prostě přijde ten program. A prostě je mi jedno, kolik lidí přijde, ale já tu akci už nedělám pro druhý. Já ji dělám pro sebe. Já se na ní těším, že si ji zorganizuju, že ty lidi přijdou, že se tady potkáváme a je nám fajn. Takže všichni stejně v konečné fázi zjistíme, že tohle to všechno okolo nás je mája. Ale ta skutečná realita, vůbec ta skutečnost je v nás. A když se ji naučíme žít, tak nám může být moc fajn. A já jsem napsala i knížku Osud ve vlastních rukách. Vidíte, já jsem říkala, že nevím, o čem budu povídat. Ty jsem za... To jsem celá já, prostě. A tady zase v té knížce jsou... Zase, je to prostě o tom, jak jsem se ztratila vlastně taky v partnerovi, že v Egyptě. A teď jsem vlastně napsala další knihu Já Nefertity. A je tam vlastně i mluvená obrazová kniha na mých stránkách Egyptské zápisky a teď budeme připravovat druhou mluvenou knihu Egyptské zápisky 2. To je o Tutanchamonovi, když jsme byli na výstavě právě ve Vídni, takže tam se mi taky zjevily spoustu různých věcí a tak. A jenom tahle ta knížka má ještě šanelinková sdělení.
Takže já zkusím, protože ten vesmír opravdu jediný, komu můžu vděčit nejvíc za svůj vývoj, je ten vesmír. A opravdu je ta víra prostě, že vím, že jsem ve správný čas na správném místě. Teď jsem tady měla třeba kurz, vzala jsem děvčata do města na procházku a teď říkám, půjdeme se podívat do té katedrály, já do kostela nemusím. Tak nenutím, že jo, tak jsme šli dál a teď začaly znít tak zvony. Ale já v životě takhle neslyšela znít, to prostě bylo něco úžasného. Prostě tak zvučně a tak dlouho, že jsme tam stáli a říkám, já jsem takhle dlouho neslyšela takhle ty zvony znít. A to znamená, že takhle zní zvony, že vesmír nám dává najevo, že s námi, že jsme blízko. A najednou jsem úplně cítila pocit, že jestli oni tam nepůjdu, že já tam půjdu sama, byli jsme jako kus od toho kostela. A najednou ta jedna říká, to je jako kdyby nás to volalo do toho kostela, že jo? Já jsem říkala, no přesně tak, já jsem si říkala, že tam půjdu sama. A oni to najednou cítili, že to tam volá, jo, do té katedrály. A teď jsme přišli do té katedrály a to bylo ještě úžasné, že zhráli varhany zrovna. Nějaký pán tam cvičil na varhany, takže krásnou skladbu nám tam zahrál. A to jsou ty odměny z vesmíru, této spojení s vesmírem. Já se říkám, vidíte, byli jsme ve správný čas na správném místě. Tak to prostě má být. A já teď zkusím zase pro vás, jakou informaci třeba si v návaznosti na své životy přenášíte pořád do dalších životů. Zkuste se nad tím zamyslet. Občas máte problémy se svým vnímáním času a práce. Chtěli byste méně tvořit a mít více peněz, což není možné. Je třeba se snažit o výdělky, pak se vám bude dařit. To nic není zadarmo. Když si uvědomíte, kolik je za všem prostě spoustu práce, taky jsem byla na životopisném filmu o Niki Laudovi a on tam vlastně v 27 letech měl havárii. Já mu to popálilo prostě dýchací cesty. Opravdu měl velký popáleniny, že museli kus stehna prostě dávat na obličej, aby mu dali plastiku. A on po 40 letech, teda po 40 dnech zase znova šel už na další závod. Dovedete si představit to odhodlání toho člověka, který vlastně je takhle popálený a on po 40 dnech se zase sedne do toho vozidla, kdy někdo jiný by dostal strach, tam už si nesednu, když jsem to odnes. A on vlastně se dožil, myslím, až 70 let nebo tak nějak, takže on vlastně celý život musel žít tady s tou bolestí, protože určitě to nebylo příjemný popálit si dýchací cesty a přesto prostě šel pořád za svým cílem. Takže jít za svým cílem není vždy jednoduché. Stojí to hodně práce, vytrvalosti, sil. Ale ten, kdo chce, ta vždycky toho svého cíle dosáhne. A na závěr, protože vidím, že asi budeme pomalu, že ho končit, tady ještě, tady ta knížka jména, kterou jsem vytvořila, tak v ní jsou prostě jména, protože každé jméno má nějakou svoji vibraci a my ta jména nedostáváme náhodou. Prostě jsou nám dány ta jména, abychom měli taky nějakou svou cestu, protože všechno se vlastně v tom vesmíru ozývá, že je tam ta ozvěna prostě na to naše jméno. A tady u toho jména vždycky je cíl cesty každého jména, ale zároveň na druhé straně vždycky jsou, vidíte, já jsem otevřela teďka zrovna básničku, když otevřu básničku, tak to znamená, že ve vašem životě všechno v pořádku. A když si náhodou otevřete takhle, tak vždycky tam napsáno, co si mám teď uvědomit. Takže já teď ještě zkusím pro naše posluchače a diváky teď otevřít tu knihu s tím, co si právě teď mají uvědomit. To je hezký, ježiš, děkuju. Růže, děvčata, všechno je na dobrý cestě. Já ve svých knihách píšu, že když dostanete růži, tak je to vlastně dar z vesmíru za vámi vykonanou práci.
růže v jakékoliv podobě. To nemusí mi přes ten partner, ale třeba mi přijdou mailem, nebo mi přijdou SMS-kou růže, nebo půjdu a uvidím keř růží a zaujme mě to. Takže prostě ten vesmír vám dává znát, že se učíte dobře a že jste dostali zrovna jedničku. Takže růže vždycky vlastně dar z vesmíru a vždycky si pamatujte, že vlastně je to za vámi vykonanou práci na sobě. Já zrovna dneska ráno jsem se šla podívat ještě tam na svý růže a já jsem měla takovou radost, protože tam nahoře mám úplně obsypaný truhlík prostě růžema. Takže z nich mám radost. Takže co, Andrianko, stačí takhle dneska to povídání? Bohatě. Já se napovídám potom jindy, ale my máme všichni moc velkou radost a děkujeme za vaše informace, které jste nám předala. Já jsem si to s vámi moc užila. Tady v zákulisí určitě naše podpora technická se taky s náma nasmála, protože jste byla skvělá. A já přeju vám i všem divákům co nejkrásnější pocity na té jejich cestě k sobě. Já děkuji za pozvání, budu ráda zase příště třeba za naše setkání. Ať s vámi nebo s kýmkoliv, kdo přijede k nám třeba do čajovny nebo do lázní v Plzni. Mějte se hezky, opatrujte se všichni.